Transuretální resekce prostaty. Endoskopická operace prostaty pro benigní hyperplasii začíná přípravou operačního pole a přípravou nástrojů, tedy endoskopického resektoskopu. V tomto okamžiku zavádíme resektoskop do močové trubice a prohlížíme celou močovou trubici, její prostatickou část i močový měchýř. Resekce tkání prostaty se provádí pomocí jednotlivých tahů resektoskopem. Odstraněná část se dostává do močového měchýře a na konci operace ji odtamtud odsajeme. Na konci operace provádíme výplach močového měchýře od zbytků tkáně prostaty a krevních sraženin. Odsátou odstraněnou tkáň prostaty odesíláme na histologické vyšetření. Na konci operace je nutné zavedení močové cévky k zajištění derivace močového měchýře. Vypláchnuté tkáně prostaty odesíláme k histologickému vyšetření.